Jo. Ježišmarja! Na holky, na holky. Vypadá z živáka. Ty nenapadne svině, ty. Vyfič už! Au, si kyple! Tak na mě než. Ty stoupáš na mě, jo? Verčo. Nebej. Jindro. Jdem se koupat. Počkej nás, ty kurvo. Jo, třeba jď sám, ne? Čus. Třeba do píči, jo. Jindro, zavírat vrata bude kdo? Ty vole. Ty mrdám, to nebude otevřený, ne, kdo bys tam stál. Ty